Jak vás napadlo vzít vlastně Přemka s Honzou právě na tohle místo? No tak mně se tady líbí, že je tady všechno takový čerstvý a svěží a já ráda jezdím na výlety a takhle jsem to vlastně objevila. Prochází za vás láska právě žaludkem? Tak já samozřejmě vím, že láska prochází žaludkem, ale já vždycky poměrně cynicky poznamenávám, ale pro boha, co z ní zbyde? Jak dlouho jste se rozhodovala, jestli vlastně byste přistoupila na to, že se vlastně tady bude odehrávat něco jako natáčení? Sledujete třeba nějaký pořady o vaření? Já moc ráda sleduju pořady o vaření a mám ráda jak Honzu Punčocháře, tak Přemka Frejta, mám ráda samozřejmě i pana Kašpárka Radka, ale takže na druhou stranu to byla pro mě velká čest, že když tady není Radek Kašpárek, že tady jako s pány budu já.